si říkal, že jsem dneska vydrží týmu vole, takže zase nebudu kouřit sám, ty vole, od půl hodiny. Dáme na YouTube, vole. To předtím to řešit. Kdokoliv ho vidí, tak si řekne, peťáci mě zasrají, hele. Kam lezeš, vole, tam bude plot. No jaký kopřív. Nějaký kopřív, kdyby vlezl, vole. Je to stuha, sorry, ne? Makačka. Dej kraula, vole. Dej kraula, vole. To jsou asi lidi. Dej neblbni, vole, tam jsou nějaký lidi, ne?